Pohodové časy vám všem, kteří sledujete MVTV, a my přinášíme další z malých velkých rozhovorů. Host už sedí ve studiu a já zmíním z MVTV naše partnery. Těmi jsou firma Petainer, dále firma Abydos, Iron Shield, bezpečnost pro všechny, železářství Vojík, Vltava, Labe Media, vydavatel deníků vždy s aktuálními informacemi pro vás. No a MVTV zmiňuje také některé kulturní akce. Jsme jejími partnery a jednou z takových akcí je Festival bez hranic. Ten proběhne 20. září a sice v Aši a 21. září v Karlových Varech. Ve Varech v Císařských Lázních, v Aši v Sadech Míru vystoupí Lenka Dusilová, Adam Mišík nebo Jaroslav Uhlíř. Máte se na co těšit. No, dnes náš host přišel 13. září a v pátek. Dobrý den, Dalibore Blažku. Dobrý den. Vy jste poměrně častým hostem zde u nás v MVTV. Připomenu, že jste bývalý starosta Aše. Připomenu, že jste současným hejtmanem na náměstkem hejtmana Karlovarského kraje, možná i budoucím hejtmanem. A tak jsme se oslým ústkem dostali k tématu nadcházejících krajských voleb. Budou se volit zástupci do krajského zastupitelstva, mimochodem na Sokolovsku také do Senátu. Pane Blažku, vy pracujete na kraji už jak dlouho? No, skoro 10. rokem. 10 let. Vy jste dokázal spojit tuto funkci nebo práci v krajském zastupitelstvu také s prací starosty. Mnozí vám to vyčítali, ale přesto přeze všechno jste pro Ašský region dokázal vyboxovat spoustu věcí a především pohlídat finance, které tekly na Ašsko. Litoval jste někdy toho, že jste šel pracovat na kraj? Litovala toho moje rodina, protože to bylo... to si umím představit, ano. To bylo na úkor času. Hmm. Samozřejmě, že ta práce se nedá vykonávat jenom na půl úvazku. To, co jsem ztratil časově ve Varech, tak jsem musel nahradit tady v Aši, takže od 6:30 jsem byl v práci buď na radnici, anebo v Karlových Varech, to znamená v 6:30 vyjíždět, ale myslím si, že se to Aši vyplatilo. O vás bylo známo, že vy jste jako starosta byl jako jeden z prvních vždycky na pracovišti. Nepil jste tím krev svým podřízeným? Já jsem byl vždycky před sedmou na pracovišti, už jenom proto, aby úředníci věděli, že ten starosta tam je. Mm-hmm. A pak také proto, že před tou 7 hodinou se udělalo nejvíc práce, protože pak teprve začaly zvonit telefony, začali chodit úředníci, začali se řešit konkrétní problémy, takže všichni bylo to dobře. Všichni se probouzili, ano. A starosta už byl svěží a připraven. Je to zvláštní začátek asi ve vašem rozhovoru, který je předvolebním rozhovorem do krajského zastupitelstva. Teď zmíním, že vy dnes 13. září 2024 vlastně budete představovat kandidátku, a teď to řeknu, Místní hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst. Dal jsem to? Perfektně. Tento krkolomný název pro vaše hnutí dnes vám všichni říkají místní. Místní, když se řekne místní, jsou vaši místní znalci místních poměrů? To je vlastně základ naší filozofie. Ano. My se chceme opírat, ať už ve volbách do krajského zastupitelstva, anebo na komunální úrovni, o lidi, kteří pro ta města, pro ten kraj nějakým způsobem pracují, kteří něco dělají. Nechceme být těmi, kteří budou slibovat něco v Sokolově, kde nemáme svého zástupce, ale víme, kde nás tlačí bota v Aši, v Bochově, v Horním Slavkově, v Chodově, v Hazlově. A v podstatě ta bota tam, kde tlačí nás, tlačí všechna menší města a ty odlehlejší regiony, už ne tak ta velká města. Mm-hmm. Typicky Sokolováci, Chebáci, Karlovaráci neřeší příliš velký problém s dostupností lékařské péče. Nemá každý štěstí, že střední školy všechny jsou v těch velkých městech a nikam nemusí dojíždět. A proto těžko budete vysvětlovat člověku z Chebu, že třeba do Aše posílit veřejnou dopravu, víc autobusů, častější spoj a tak dále.
Vy pracujete v krajském zastupitelstvu, potažmo jako náměstek hejtmana. To jsem tak jako prokec, že byste mohl být hejtmana. To by nám dal současný hejtman. Doufám, že se na to nebude dívat. Ale pojďte vzpomenout, co se vám za to poslední volební období, které teď končí, co se vám podle vás, co se vám povedlo? No, ono se toho povedlo poměrně dost. Dobře, zkraťte to. Předem uvedu, místní mají v krajském zastupitelstvu z 45 členů 4 zástupce. To znamená, to není moc. To znamená, že nějaké přelomové věci se těžko prosazují. Nicméně my jsme velmi usilovali o to, aby se například zvýšil objem peněz pro malé obce, pro program obnovu venkova, zvýšily se peníze pro podporu dobrovolných hasičů, zvýšily se peníze do oprav komunikací, do těch vzdálenějších oblastí. A to je třeba teď vidět to, na co všichni nadávají, ale až to bude dokončeno, to je ten průtah 3-kilometrovej, tak si myslím, že si za půl roku na to nikdo nespomene. Průtah myslíme v Aši a teď se vás zeptám nekompromisně. Vy jako všichni naši hosté v MVTV nevíte otázky dopředu a tak se vás zeptám, helejte, když jste vyboxoval vlastně v úvozovkách ty peníze pro Aš a ten objem peněz na opravu komunikací, protože Karlovarský kraj má obrovské množství komunikací, opravdu hodně kilometrů. 1850. No a teď vy jste vyboxoval pro mizerný 3 kilometry v Aši nějakých 90-100 milionů, že jo, tak nějak to je, mám pocit, na tu rekonstrukci. No celkem 170. Srdce se mi zase... No, helejte, a teď se zeptám na rovinu. Neproklínají vás zase ty jiné malé obce, které mají své silnice ve velmi špatném stavu, krajské silnice? Tak my... nemůžeme, ne, my nemůžeme jakoby zneužívat toho postavení. Ano. To určitě ne, ale chceme pohlídat, aby nebyly... ty vzdálenější regiony jakoby odstavený, odstrčený. Mimochodem, co se nám povedlo a co se bohužel nerealizovalo a teď si z toho asi drbou hlavu všichni, to byl vlastně ten průtah do Bad Brambachu a spojení s Bad Brambachem i s cyklostezkou. Dneska všichni pláčeme, že silnice do Verneřova je v katastrofálním stavu, už dávno mohla být nová. Dneska jsem tam jel, pane hejtmane, to je katastrofa, to je krajská silnice a vy jste zase opravili pár metrů a další desítky metrů jste nechali v hrozným stavu, co to má být? No, je to o těch prioritách. Bohužel teďka na Ašsko jdou velké peníze na průtah. S tím se svezla oprava silnice na výhledy a tak dále. A teď prostě přijdou na řadu další obce, další města. Ale my jsme toto všechno mohli mít, kdyby jsme my, město, až dokázali přesvědčit zemědělce na horních pasekách a potom některé místní, a teď já budu jmenovat paní Teršovou, pana Macha, kteří proti tomu velmi brojili, pak, když si paní Teršová udělala kavárnu, tak zjistila, že to propojení s Bad Brambachem bylo velmi dobré a ptala se pana hejtmana, jestli se s tím ještě nepočítá, což přišlo docela úsměvné, ale to jsou peníze, po kterých skočil Ústecký kraj a my jsme je A už zmizeli, my jsme neměli návratnu. Opačná otázka, co se vám na kraji nepovedlo? Nepovedlo se nám... tak je spousta věcí. Nepovedlo se přesvědčit ministerstvo školství, aby v Karlovarském kraji usídlila veřejná vysoká škola. My tady máme pobočky nějaké, ale veřejná vysoká škola se sídlem v Karlovarském kraji, tu vnímám já jako prazáklad vůbec celé proměny Karlovarského kraje. Vemu to. My jsme takovou velkou montovnou. Ano. Vedení města si stěžuje, že do Německa odjíždí za prací polovina Ašáků. Oni tam jezdí za většími výdělky, logicky. Což je pochopitelné. Ale větší výdělky v rámci Karlovarského kraje nepřinesou montovny, ale můžou to přinést pouze nějaké firmy s vyšší přidanou hodnotou, ale ty sem přijdou až teprve, když tady budou mít odpovídající úroveň pracovní síly. A vzdělané lidi. A vzdělané lidi. Takže
To je to, co se zatím nepovedlo. Co bezpečnost? No, bezpečnost, to je také problém. Na druhou stranu, ten kraj proto udělal, myslím si, maximum. My jsme zřídili policejní školu v Sokolově. No dobře, ale policistů je pořád málo. Je to problém celorepublikový, je to o finančním ohodnocení policistů, takže jsou věci, které může řešit Karlovarský kraj. A pak jsou věci, které nemůže. Typicky dostupnost lékařské péče. Prostě dokud nebude víc lékařů, dokud nenastane systémová změna, tak ti lékaři těžko budou kotvit. Na Ašsku, na Chebsku, když mají možnost odejít do Německa. Ale i tady si myslím, Karlovarský kraj udělal obrovský kus práce. My máme dneska jako nejrobustnější podpůrný projekt. Máme asi 8 různých dotačních titulů, stipendia a tak dále. Student, který z Karlovarského kraje jde studovat medicínu, tak může dostávat 150 tisíc měsíčně, to znamená při 6 letech studia až 900 tisíc korun. Ale zase jsou to letos v rozpočtu na to je 36 milionů korun, ale jsou to peníze, které ten Karlovarský kraj dává ze svých, to znamená třeba z oprav těch komunikací, místo toho, aby to zaplatil stát, protože ten on za to odpovídá. On supluje roli státu vlastně. Ale myslím si, že v tomhle tom ten kraj dělá hodně. Dneska ta stipendia pobírá zhruba stovka studentů, to znamená to, že stovka sem lékařů? Přijde sem, ty podepsali závazek, takže přijde do Karlovarského kraje, ale pak tady nastupuje soutěž města a obcí. A přepláceníčko. Ano, protože ten Karlovarský kraj nemůže určit tomu lékaři, vy půjdete do Aše, vy půjdete do Horního Slavkova. Žádné umístěnky. Ale přijdou sem a města by měla něco nabídnout. Typicky my jsme nechali vyprojektovat 3 moderní ordinace v průmyslové škole. Dneska nepřijde žádný lékař, když mu budeme nabízet byt 2+1. Musíme mu nabídnout pronájem rodinného domu. Prostě to je soutěž mezi městy a obci. To je, myslím si, že to není úplně správná cesta, to je ale můj osobní názor, nebudu to komentovat. Pojďme. Já s tím souhlasím, není. My jsme 13. září 2024, prakticky týden před krajskými volbami, teď to zkusím zmáknout znova, místní hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst, za to kandidujete vy. Pane Blažku, pojďme představit vaše kandidáty. Asi budete se orientovat spíš na to Ašsko, Hazlovsko, Hranicko, kde chcete získat co nejvíc hlasů. V současné době tam máte kolik lidí tedy za vás, za tento region? 2? 3? Když se podívám na kandidátku, kde je 640 kandidátů do zastupitelstva, tak za Ašskových je tam 9. Skvěle. 9. To je zásadní rozdíl oproti ostatním kandidátkám všech politických stran, protože my tam máme jména a musím říct, co jméno, to osobnost. Nejsou to lidé, které bychom přesvědčili na ulici, kteří by byli do počtu. Jsou tam všichni starostové, kromě Ašského, který kandiduje na kandidátce, ano, byť na nějakém 20. 21. nevolitelném místě. Je tam praktická lékařka, je tam vedoucí klubu důchodců, která pečuje o seniory, je tam místní podnikatel, takže to si myslím, že my nabízíme Ašsku, celému, mluvím ne o Aši, ale o Ašském výběžku, kandidáty, o kterých víme, že za to Ašsko budou bojovat. Nejsou to lidi, kteří se tady objeví před volbama, nebo kteří si vyvěsí billboard a na něj napíšou, vrátíme vám, co vám Fialova vláda vzala. Prostě to jsou prázdné sliby. A prázdné fráze. A prázdné fráze. Vy slibovat nechcete, to tvrdíte, můžete se opřít především asi o zkušenosti těch lidí. Řekl jste, že tam máte spoustu zajímavých jmen a zajímavých osobností. Většina z nich má za sebou praxi, to znamená ať už tedy v pozici starostů, podnikatelů, tak jak jste říkal. V co věříte nejvíc? Máte tam mladé lidi?
Máme tam i mladé lidi, máme tam starosty, kteří cítí ty problémy, se kterými se na ně obrací občané, takže to si myslím, že je naše síla a záleží samozřejmě na voličích, pro co se rozhodnou. To nejhorší, co se může stát, je, že Ašsko nebude mít zástupce v krajském zastupitelstvu. V čem vidíte největší problém? No, my jsme nejvíce vzdálení a já to za těch necelých 10 let vnímám, pokud se hlasitě neozýváte, tak prostě s váma nikdo nepočítá. Dokonce nejenom politici, ale ani ty úředníci. Když se připravovala koncepce cyklostezky nebo cyklotrasy Krušníma horama, tak ta končila Chebu, ne, někde. Plesné. A já jsem říkal, pro boha, proč? Já vím, že v Aši nejsou Krušné hory, že jsou tady smrčiny, ale když do toho dáte i ty smrčiny, tak to můžete protáhnout až do Aše a tím, že vlastně půjdeme přes Sasko, tak je to krásný projekt přeshraniční a můžeme na to získat peníze z Evropské unie. A to musíte přesvědčovat i ty úředníky, takže bez zástupce prostě je to špatně. To jsou hlavní myšlenky, proč vlastně asi volit místní nebo proč to tak prosazujete. Vy jste lídr kandidátky, pane Blažku? Já jsem lídr kandidátky. Neříkal jste mezi řečí, že už kandidovat nebudete? Říkal a byl jsem pevně přesvědčen, pevně rozhodnut, že už nebudu, že svým jménem, svou osobností té kandidátce pomohu, to znamená, že budu kandidovat někde úplně vzadu a snažil jsem se přesvědčit naše mladé starosty, například Dana Mašlára z Hranic, aby do toho šel, aby prostě se v tom zastupitelstvu krajském začal ozývat jeho razantní hlas, protože on umí se ozvat. Nicméně všichni starostové mi řekli, my máme spoustu práce na obcích a viděli jsme, jak tebe to semlelo, zatěžovalo a my tomu rádi pomůžeme, ale nepůjdeme, nechceme jít do těch krajských struktur, takže mi nezbylo nic jiného, než znovu porušit to, co jsem si řekl. A to už bylo i v rámci komunální politiky, ale prostě teď vím, že už je to 100% naposledy. Mm-hmm. Když se ohlednete zpětně, říkal jste, že vaše rodina to těžce nesla, že vlastně znovu kandidujete, teď určitě asi jste pochválen doma nebyl. Typuju to tak? Nebyl. Na druhou stranu, já v tuhle chvíli už nemám žádné jiné úvazky, takže čas mám. Kdyby manželka šla do důchodu v tuhle chvíli, tak mě nezlomil vůbec nikdo. Tak prostě budu s manželkou cestovat a budeme si užívat volného času. Ale manželka ještě 4 roky vlastně bude pracovat. Takže pokud uspěji a stanu se jedním z vedení Karlovarského kraje, tak na to budu mít dostatek času, pokud ne, tak se budu věnovat svým koníčkům. Vnímáte, pane Blažku, kampaň těch dalších stran? Vnímáte vůbec, jakým způsobem přistupují ke komunálním volbám do krajského zastupitelstva Karlovarského kraje? No samozřejmě, že vnímám. A když jsem byl v debatě na Nově, tak se mě moderátorka zeptala, vy jste utrpěl debakl v komunálních volbách, protože vlastně ANO se opíralo o celostátní témata a vy jste řešili jenom ty místní. Poučili jste se z toho? Já jsem říkal, ne, nepoučili. My prostě budete řešit dál. My nebudeme slibovat, že vrátíme občanům, co jim Fialova vláda vzala, protože je to nesmysl a nikdo to nedokáže. Nebudeme jako SPD slibovat, že pomůžeme s chudobou, protože kraj na to nemá žádné páky. Nebudeme slibovat, že zajistíme dostatek lékařů jako ODS, které kandiduje s Topkou a má teďka ministra zdravotnictví a nic pro to neudělali. My se opravdu soustředíme na to, můžeme ovlivnit. A to, co můžeme ovlivnit, byť nejsou tak bombastické cíle, ale myslíme si, že to pomůže. Například
pohledu zdravotní péče, víme, jaká špatná dostupnost je, a velice se nám líbí projekt online zdravotní pohotovosti, který zavedl Jihočeský kraj, aby si 7 dní v týdnu, 24 hodin denně mohl člověk zavolat a poradit se s odborníkem, protože často nepotřebuje ani k tomu lékaři. Často mu ten lékař řekne, helejte, zajděte si do lékárny, nechte si předepsat. Pokud to nepomůže, je řada lidí dneska v Aši problém pediatrů, kdy nemají svého pediatra, nemají svého lékaře, a tady si myslíme, že je možné, aby Karlovarská krajská nemocnice, kterou zřizuje Karlovarský kraj, těmto lidem, kteří nemají svého praktického lékaře, pediatra, prostě zajistila tu péči v rámci své nemocnice. Holt by ty lidi museli dojet do Chebu, ale měli by tam svého lékaře. To jsou věci dopravní dostupnost. My bychom byli rádi, aby třeba matky samoživitelky a seniori mohli dojíždět za lékařským ošetřením zadarmo. Dneska za lékařským ošetřením nejezdíte jenom do Chebu, ale do Sokolova, do Karlových Varů. Daleko. K tomu by bylo prima, kdyby tady začala fungovat nějaká autobusová linka, která by jela bez přestupu z hranic do Karlových Varů. A to by nestálo spoustu peněz, protože dneska jezdí autobusy z hranic do Aše, z hranic do Chebu, potom z Chebu do Varu, a jenom koordinací jízdní řádu by se tohle dalo protáhnout. Kdysi ale autobus jezdil z Aše do Karlových Varů a do Prahy. Dneska nejezdí. Nejezdí ani do Prahy, nejezdí do Plzně. To už ale nezajišťuje Karlovarský kraj. To jsou komerční jízdy. Nicméně ten Karlovarský kraj by do toho mohl taky vstupovat a mohl tomu pomoct, protože na mě se obrací řada studentů, kteří dojíždí do Plzně, že nejede z Chebu, ne z Aše, z Chebu nejede žádný autobus do Plzně, jezdí jenom vlaky. To je smutný stav Karlovarského kraje, ale říkáte, že to tedy nespadá do kompetencí Karlovarského kraje. Co vás v poslední době nejvíc rozčílilo? No, my máme různé projekty v Karlovarském kraji, a já mám na starosti investice. Teď dokončujeme velký projekt na střední průmyslovou keramickou školu za 1,5 miliardy korun. Je na to dotace, a teď vlastně projektanti, kteří nestíhají, nám napsali, že zastavují práce z nějakých vymyšlených důvodů, a my tím máme ohroženou dotaci ve výši 1 miliardy korun na tak velký a skvělý projekt. Takže to bolí. Nevím, jestli mi to rozčílilo, ale prostě to bolí, a hledáte cestu, jak z toho ven, abyste nestratili dotaci, abyste nebyli pak stíhani za to, že jste nenakládali s penězma z péčí řádného hospodáře. To není jednoduché. Jako bývalý starosta, pokud byste uspěl v krajských volbách, tak jako bývalý starosta Aše, asi je na snadě otázka, když jste tedy v uvozovkách utrpěl ten debakl v té Aši. Matně si vzpomínám, že zas o tolik jste neprohrál o pár hlasů, ale budete dál tím patriotem? Jste schopen se přenést přes některé malichernosti a bojovat za tu Aš? Tak samozřejmě, já jsem se v Aši narodil, a proč jsem vstoupil do komunální politiky, bylo proto, že jsem pro Aš něco chtěl dělat, a do té krajské politiky proto, že jsem cítil, že to Ašsko je opomíjené. Takže jestli budu krajským zastupitelem nebo nebudu, na tom prostě nemění nic to, že jsem v té Aši nechal kus práce a srdce, a trochu mě trápí v tuhle chvíli ten stav, ale to už je jiné téma, to jsou komunální volby. Určitě, to se nějakým způsobem může měnit až za 2 roky, kdy přijdou komunální volby. Otázka 2 roky před. Kandidoval byste klidně i na starostu Faši? Ne. Počkejte, teď se to tak vyhrknu. Ne. Ne. Já si myslím, že jsem odvedl svůj díl práce. Nechal jsem tady kus sebe. To město mám rád, a rád pomůžu jakkoliv, ale jsem přesvědčený o tom, že Aš má potenciál v mladých lidech. A ti mladí lidé prostě to musí uchopit. Musí to uchopit se zdravým rozumem, a já jsem opravdu ochoten
pomoct, podělit se o zkušenosti, ale rozhodně už se nebudu vracet do komunální politiky jako kandidát. Sledujete vysílání MVTV, vaším hostitelem je Míra Všetečka a mým hostem je Dalibor Blažek, který je náměstkem hejtmana Karlovarského kraje a kandiduje v krajských volbách už za týden, dnes máme 13. září 2024, za hnutí místní hnutí, a jsem všudu, tak teď vy, pane starosto. Místní hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst. Já jsem vás zkoušel. Ale přiznám se, že si ten dlouhý název nepamatují někteří členové a my jsme ho chtěli zjednodušit tím, že jsme místní, ale ty staří pardálové z toho našeho hnutí prostě nechtěli jenom to zkrácení, takže jsme ho naopak spíš prodloužili. Možná trošku impertinentní otázka. Kandidujete tedy jako jednička, znamená to, že jste ochoten přijmout post hejtmana, kdyby vaše hnutí bylo tak úspěšné? Tak my to nepředpokládáme, že budeme natolik úspěšní, abychom mohli stavět hejtmana, ale na druhou straně na přímou otázku přímá odpověď. Myslím si, že mám dostatek zkušeností z komunální politiky i z té krajské politiky, že bych tu funkci hejtmana zvládl. My v MVTV vždycky říkáme, že jsme vysíláním především pro Karlovarský kraj, pro ten nejkrásnější kraj v České republice. Jste přesvědčen, že jsme krásným krajem? Já jsem přesvědčen o tom, že jsme krásným krajem a že si tu špatnou nálepku často děláme sami. Je to podobně s Aší. Samozřejmě kraj má problémy, Aš má problémy, ale když do něj přijedou lidé od někud jinud, tak jsou překvapení, jak je to tam hezké. Typický příklad jsou Krušné hory. Teďka velká diskuze o tom, jestli tam bude CHKO, chráněná krajinná oblast nebo ne, ale spoustu lidí z vnitrozemí pořád vnímá Krušné hory jako ty suché stromy, kyselé deště a tak dále. A pak, když přijedou, tak vidí, že opravdu jsou to zelené plíce Karlovarského kraje. Je to o té image toho místa, o image kraje a já prostě Karlovarský kraj mám rád. Proč má Ašsko takovou image, jakou má? Je pravdou, že během dvou let se to hodně proměnilo ve smýšlení lidí a hodně místních lidí jako láme hůl nad svým regionem. Oni to přičítají hodně tomu, že se tady objevilo velké množství nepřizpůsobivých, což je taková otázka, kterou nikdo nechce si brát jako pod křídla. Všichni to jako odstrkují, hrnou to před sebou, ale ten problém tu je. Netvrdím hned, že by to souviselo s nějakým nárůstem kriminality, ale v každém případě taková ta drobná kriminalita, ta nepořádek, hluk, narůstá ta nevraživost. Vždycky pamatuju se, že těsně před volbami to bylo spojováno s vaší osobou, že za to můžete vy. Tehdy to bylo nesrovnatelně menším problémem. V současné době je to problémem narůstajícím. Čím si to vysvětlujete a může krajské zastupitelstvo něco v tomhle proměnit? Ne, to je typický problém, který se musí řešit na úrovni vlády. A já to vnímám jako vůbec klíčový problém i pro to vnímání toho Ašska. Mm-hmm. A nakonec i pro paradoxně pro tu dostupnost lékařské péče. V momentě, kdy sem začali přistěhovávat ty sociálně slabí lidé, to má několik důvodů. Jeden z těch důvodů je to, že porodnost té většinové populace klesá, je výrazně nižší a porodnost této malé skupiny je výrazně větší. Takže když byl před pár lety velký problém v Šluknovském výběžku, tak jsme se na to tady koukali jako na nějaké sci-fi a dneska se to vlastně už přetálo nejenom do Ašele, po celém příhraničí. Tím Ašáci na to nebyli zvyklí. My jsme tady měli pár sociálně slabých, pár rodin, kteří tady žili, většinou pracovali. Když nepracovali, tak jsme všichni znali. Dneska jsme vlastně takovým průtokáčem, protože vinu za to měli vlastně nízké ceny nemovitostí, tím, že se tady skoupily nemovitosti, kde se vlastně dělali byty pro tyto lidi. A nastal obchod s chudobou. A paradoxně
Dneska já jsem mluvil o tom, jak Karlovarský kraj láká lékaře, platí stipendia a tak dále. Lékaři si mohou vybrat, kam v rámci Karlovarského kraje půjdou. A čím víc jakoby té nespokojenosti jde zvnitra toho města, tak ten doktor si říká, no přece já nepůjdu, kde se vraždí na ulici nikam. V uvozovkách, ono to není... Není to tak, ale z těch diskuzí... A ta image a sociální prostě, sítě dělají své. Takže z mého pohledu tohle je... Fašin, není až takový problém nízká úroveň mest, protože ty lidi jezdí do Německa. Takže kdyby se bral průměrný plat ašského obyvatele, tak bychom byli výrazně nad průměrem Karlovarského kraje. Nese to s sebou samozřejmě další problémy, to vyjíždění lidí, ale tu sociální otázku v Aši já vidím jako klíčový problém. A pokud se nepodaří vyřešit, tak tady můžeme dělat cokoliv. Budete se snažit jako krajský zastupitel, případně hejtman, případně náměstek, budete se snažit toto měnit a máte na to recept? My se snažíme dlouho, snažíme se přesvědčit ministra práce sociální věcí. Říkáme, klíčem může být... Zákon o příživnictví? Zákon o příživnictví. To bylo tvrdý tohle. Nevím, ale větší kontrola toho, jak ti lidé bydlí, jaké byty se pronajímají, ano. Zapojit do toho hygienu, zapojit stavební úřad a další. A to jsou ale orgány státní správy. Na to samospráva nemá vliv, ale myslím si, že to by výrazně pomohlo. Bohužel, to ministerstvo samozřejmě má obavu a říká, no ale kam ty lidi půjdou? My pro ně nemáme byty. A já už jsem jako starosta jednal s 5 ministrama zpětně dozadu a říkal jsem, my se o ty lidi dokážeme postarat. Dejte nám peníze na to, abychom my mohli udělat byty, ne geta, ale byty, a dejte nám pravomoce. To znamená, že my ten byt dáme člověku, který chodí do práce, posílá děti do školy, pečuje o ně a tak dále. To se dá kontrolovat. To se dá kontrolovat. A pokud to nebude plnit, tak o ten byt přijde. Ne, že se s tím budeme soudit o vystěhování. Prostě o ten byt přijde. A pak by sem šli lidé, kteří by si toho vážili a kteří, na které bychom mohli dosáhnout. Ty, kteří by si toho nevážili, ty bychom prostě odtud dostávali pryč. Určitě tento Pardon, způsob... ještě zapomněl jsem říct jednu věc. Ten stát by nesměl platit těm podnikatelům s chudobou ty obrovské peníze. Ano, to je základ. To je základ. Prostě ať se o to postará obec, ale za podmínek, které si ta obec určí. Jeden z rozumných názorů, já vám za něj děkuji a pevně věřím, že se to konečně začne řešit, protože lidé začínají být v příhraničí velmi nervózní a začíná stoupat taková vlastně určitá agresivita s obou stran. Je to škoda, protože lidé by měli spolu žít v pohodě a bez problémů a myslím si, že by to mohlo úplně krásně jít, kdyby se nastavila nějaká pravidla a konečně už se nastavila. Ono to všechno strašně dlouho trvá. Naším hostem byl Dalibor Blažek. Řekli jsme všechno, co jsme chtěli. Jo, ještě otázka. Proč teda volit místní? No, pokud... To je dobrá otázka, že jo? Ne, jasně. Pokud budete volit místní, tak máte jistotu, že budete mít své zástupce na kraji. Pokud je volit nebudete, tak zástupce až skomít nebude, protože když se podíváte na kandidátky, nikde u těch stran, které mají šanci se dostat na volitelných místech, nejsou. A místní prostě jsou osobnosti, které jsou místní. Znají problémy a jsou ochotní se za ně být. Uvidíme se, pane Blažku, po volbách. Možná tady budeme... Jako říká, no to jsme dopadli, anebo budeme říkat, já to jsme dopadli. Já vám přeji především hodně úspěchů, ať se vám daří, protože vím, že za to Ašsko opravdu bojujete celých 25 let neuvěřitelným způsobem. Přeji vám úspěch. Partnerem našeho vysílání byli Petainer a Bidos Iron Shield, bezpečnost pro všechny, Železářství Vojík, Vltava a Labé Media, vydavatel deníků s aktuálními informacemi pro vás. Zmákli jsme to, já vám přeji mnoho a mnoho hlasů. Přeji vám úspěch a pokud neuspějete, tak vám přeji, ať žijete spokojený život. Mějte se moc hezky. Děkuji vám také.